Dobré ráno, dobrý den, dobrý večer. Začínáme pátou část naší minisérie k energetické problematice. Dnes máme pro vás odpovědi na otázku, jak poznat správnou nabídku. A tady hned jedno výstražné znamení. Zákazníci se nás ptají, kolik teda budu platit za jednu megawatt hodinu. Věříme, že náš miniseriál už vám jasně ukazuje, že na to není přímá odpověď. Takže výstražné znamení, pokud vám někdo mezi dveřmi dá na tuto otázku hned odpověď, tak ty dveře nejlépe hned zavřete. Základem pro správné rozhodnutí je srovnání. Co srovnáváme u energetických nabídek? Ceny, pozor na vícesložkové ceny, textace a paragrafová znění smluv a všeobecně obchodních podmínek, administrativní připravenost dodavatelů, historie a zázemí dodavatelů a zákaznický servis. Na rozdíl od státem regulovaných distributorů, kteří jsou v elektřině 3, opakujeme ČEZ distribuce, E.ON distribuce, Pražská energetika distribuce. U plynu jsou tito distributoři, jsou to také už jen 3. RWE Gasnet, E.ON distribuce a Pražská plynárenská distribuce. Takže na rozdíl od státem regulovaných distributorů, tak státem neregulovaných dodavatelů je celá řada. Toto je výčet těch, které zastupujeme u zákazníků my. Opět opakování. Nepleťte si dodavatele, dodává to, co kope, a distributora pronajímá, co nekope. Nejdříve si řekněme to, co většinu lidí zajímá nejvíce. Porovnání cen. Jistě je vám už jasné, viděli jste ceníky, že není snadné ceny jednotlivých dodavatelů porovnávat. Naše společnost na to má vybavení, které umožňuje ceny porovnávat velmi efektivně a hlavně přesně. Vyrobit takové zařízení a zajistit jeho aktuálnost je velmi drahé a pracné. Proto informace z různých online kalkulátorů na internetu berte velmi s rezervou. Je totiž hodně pracné udržovat v nich všechny ceníky v aktualizovaném stavu. A pro běžného člověka takřka nemožné ověřit si správnost jejich hodnot. Dalším velmi důležitým bodem na stupnici našeho srovnání jsou textace, paragrafové znění smluv a všeobecně obchodních podmínek. Zde patří cenová ujednání, mohou být v ceníku nebo ve smlouvě, doba určitá nebo neurčitá, lhůta trvání u smlouvy na dobu určitou, podmínky pro možnost zrušení smlouvy, ukončovací doba, automatické pokračování smluv, takzvaná prolongace. Už se vám někdy stalo, že jste pochybovali o správnosti došlého vyúčtování nebo vám neseděly vydané platby? A to je další kritérium hodnocení. Jak je dodavatel administrativně připravený zvládat své zákazníky? Jak zvládá rozpisy záloh, informační servis o cenových změnách, informační servis o změnách všeobecně obchodních podmínek, včasná a pravidelná vyúčtování a faktury. Už se vám někdy stalo, že jste potřebovali něco u dodavatele ověřit a zjistili jste, že telefon nikdo nebere, na e-maily neodpovídá, anebo se potýkáte s nekonečným telefonním automatem? To je další kritérium pro posouzení kvalitního dodavatele. Zákaznický servis.
především bezproblémové reklamační řízení, kontaktní linky, telefon, e-mail, využití internetové kanceláře. No a do mozaiky porovnání patří i historie a zázemí dodavatelů. Jak dlouho je dodavatel na trhu, právní forma, síť poboček, počet zaměstnanců, softwarové vybavení. Pozor na dodavatele s jednou kanceláří a připojením na internet. Pozor na dodavatele, kterému se nedovoláte, kde dlouho trvá vyřízení písemné žádosti. Na závěr dnešního dílu nám dovolte připomenout tyto tři důležité zásady. Štěstí přeje připraveným, informace je nejcennější zboží a moudré je nechat si poradit. I nadále jsme připraveni zodpovídat vaše dotazy. Potřebujete-li, tak využijte tato kontaktní spojení. Dovolte, abych vám i dnes poděkoval za pozornost. Celou dnešní prezentaci si můžete níže stáhnout i v PDF formátu. Zítra nás čeká závěrečné téma, které zní: umíte se bránit klamům? Těšíme se na vaši spokojenost. Naschledanou.